Takže vítejte u nového videa na Studio Chlup. Dneska to bude Brawl Stars a můžeme začít. Jo, aha, já tady mám Brawl Ball. Tak. Teďka se to načítá a už jsem tady. Sparma. Kdyby si prostě jmenoval Sparma. Kejcápek se jmenuje Sparma. Prostě proč? Jejda. Jsem hodně špatný v tom. Ale mám jeden pohárek. Ach jo. To se nestalo, ale to je celkem dost blbý. A teď já tady konečně mám tu Benu. Tady je kolik těch šelen? Jeden Miko a jeden El Primo. Zbytek jsou šeleny prostě. Kámo. Jak? Já se tady asi... Hele, tady další ta čestka. Tak, už máme 2 ty powerky. Tady někdo je, ale jsou tu 3 čestky, tak já to jdu tady vyžírat. Jo. Jsem hodně špatný. Kámo. Jsem tak špatný v téhle hře. A už tady máme tady tu blbost. Nice, got it. Jo, takže Bravors. No, tady upgrade. Jo, a už to nemůžu. Tak dám si ještě jednu hru. Tak se mi to načetlo. Hele, tamhle Frank, Sard, Barley, Aneta. El Primo. Ale kámo, co pak jde po mně. Tak ho asi nedám, pokud by to mě jako šel. Tak, už máme 2 Power Cube. Budeme mít brzo 3. Tak, pokud zabiju toho Franka, tak jich budu mít ještě víc. Tak, dobrý, už jsme zabili Franka. Jako jsou tady pořád boti, ale já jsem taky bot v téhle hře. Ale všechno se to naučím a budu v tom snad dobrý. Takže, jestli neviděl tu čestku, tak to asi nebude. Ne? Aha, tu je cápek. Ježiš. Já jsem v tom špatnej v té hře. Ale v shopu je něco free. A vím, že to je tohle. Takže si to jdu otevřít. Co mám z první epický star dropy, nám padne nám powerpointy. Z druhý epický star dropy nám padne 200 coinů. A z mytický star dropy nám co padne? Jako vážně, na druhém účtě mi z toho padlo v epických star drop asi podobný, ale s tím mytickým mi padla Lola, nebo jak se jmenuje. Tak, teďka si tady otevřu další star drop. Rare, super rare. Ježiši. To jsem myslela, že to bude teda lepší. Asi dám poslední hru teďka. A chtěli byste zase Conflict of Nations jako pokračování? Ano nebo ne? Protože jako mě to baví, hraju to, ale jako takhle bez natáčení. Tak nevím, jestli to máme zase natáčet nebo ne. Já jsem v tom tak špatnej v té hře. Takže budu trénovat a to je konec.